Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u druhého dílu na hru Minecraft a ano, je to hned tak rychle a točím to, jak kdyby ten samý den, akorát teďkom už je 11:45 v noci a akorát tam tady začíná noc, já jsem to tady trošku vylepšil, nic moc jsem tady nedělal za kamerou, jenom toto. Trošku jsem tady spravil toto a dodal jsem truhlu, protože těch věcí byla strašná spousta, každopádně já si udělám už nějaký krumpáč, který bude trošku jako lepší, což znamená ironovej, že jo? A vezmu si torče, vyspím se a půjdeme do té slibované jeskyně. Určitě se sebou vezmu nějaký dřevo, pro jistotu, kdyby se nám došly torče a bylo to moc dlouhý, vyspím se a půjdu na to. Každopádně asi to zesílím trošku tu hru, možná, nevím, asi bych měl. Třeba na 30 to dám. Tak, to by mělo být v pohodě. A jdeme do té jeskyně. Jestli ho teda najdu. Hele, máme tady creepla. Pojď sem. Hlavně nebouchej, hochu. Ne. Ale sakra, já se nepočítal s tím, že mi skočí dolů. Ne. Hele, tady po nás jde paní zomboň. Už nejde. Tak. Té hlíny jako není moc, ale trošku by se to zastavit tady tak mohlo. Pojď sem ke mně, XPčko. Dobrý. Nebudeme to tady zdržovat nějakýma hovadinkama a mýma failama a potřebu najít tu jeskyni, ale já nevím, kde je. Tady. Tak. Rovnou budem už brát uhlí prostě. Snad ta kvalita je trošku lepší. Doufám v to, protože pokud ne, tak mi to klepne, ale měla by být o hodně lepší. Já jsem zvedl fakt bitrate na strašně moc. A ještě jsem tam dal něco s obrazem, aby to snímalo nebo tak něco, takže snad to bude lepší. Heleme se, želízko. Každopádně fakt říkám, že líp už to asi udělat fakt nejde, takže toto už je max strop, který víc už zvednout zatím nepůjde. Každopádně koukatelný by to mělo být víc fakt než ten první díl, který vyšel vlastně včera. Tak. Taky jsem se snažil prostě mít nějaký originální název toho prvního dílu, protože původně jsem tam chtěl napsat klasické začátky, jenomže pak jsem se podíval a Pedro, super, pak dalších spoustu milion dalších lidí, který neznám třeba, ale prostě měli to taky, říkám, zkusím vymyslet něco. Tak jsem třeba 15 minut, ne, to přeháním, 10 minut jsem přemýšlel nad nějakým originálním názvem. Nakonec jsem tam dal to, co jsem tam dal. Nevím, jestli je to úplně originální, ale každopádně už to tam je. Tak, vezmu tady železo, kterýho tady nebylo zrovna málo a není. Super. 13, krása. Hele, tady už nic nebude? Zřejmě ne. Dobrá, tak my postoupíme hlouběji. Každopádně ještě když jsem včera. Dneska točil ten. První díl pro vás jakože včera. Toto je taky natočené. A to prostě to je jedno. Tento díl prostě vyjde až na druhý den potom. Prvním, takže ale točím to vede na ten samý den. Prostě když jsem ráno, to jsem stával, ale byly tak 3 odpoledne. Tak když jsem to točil, tak jsem pak dotočil vlastně, tak jsem vycházel z té jeskyně ven a jsem tady viděl ještě jednu jeskyni. Jakože co se napoje tady na tu, takže měla by být někde tu. Přesně tu a ta by měla možná teoreticky vést tady dolů.
že by to mělo být lepším způsobem, uvidíme, zkusím prozkoumat. Každopádně nejdřív tady vezmu tohle uhlíčko. Tak. A ještě tady bylo. Jinak ty první díly budou takovýto klasicky nudný schánění surovin asi. Prozkoumávání okolí. Každopádně, jelikož tento díl vydám v pátek, vlastně dneska, pro vás jsem to vydal dneska v pátek, tak ještě tak strašný ten časový posun. No, tak jelikož to vyjde, jelikož jsem to vydal dneska, tak zítra na streamu už může být let's play, ty brďo, už bych měl jít spát. Už může být stream tady z tohohle světa, tím, že třeba budem těžit nebo tak. Potom třeba večer po minihrách. Určitě dáme minihry nějaký zase. Tak pojď. Jak říkám, Minecraft jsem strašně dlouho nehrál, takže to bude takový lamení trošku. A failení a všecko možný. Každopádně mám chuť to hrát. Což je, myslím, dobře. Jinak bych to dneska nenatáčel zase, že jo? Ještě v ten samý den další díl. Ohlasy jsou už teďka velmi super, což si moc cením a došel mi krumpáč a moc vám za to děkuju. To jsem fakt nečekal, jakože až tak moc. Šup, ale vezmeme to trošku rychleji. Hop. Ať tady není taková tma, že ano. Možná to končí, ta jeskyně. Asi spíše jo. Nevím. Netopír jeden. Kolik máš životu? Hodně moc. Tak. Vezmu tady rychle to uhlíčko. Jo, nevezmu ho rychle, ono je tady celkem spousta. Tak, půjdu sem. Tady to končí, mohl bych možná kopat, ale se mi úplně nechce. No hele, nějaký achievement zase, nebo co to je? Tak, a my jdem dolů. Tak. Tady máme další uhlí. Opravdu, jak říkám, ze začátku uhlí není nikdy dost a možná ani během celé hry ne. Protože fakt na uhlí potřebujete všecko, co si tak pamatuju. Vlastně, nebo uhlí potřebujete, dá se říct, ke všemu. Můžete si ho udělat sice ze dřeva, že jo, ale to je zbytečný. Podle mě teda, když si ho můžete natěžit. Tak. Tady jak jsem to tady mohl zapomenout? Protože jsem slepý jako patrona. Proto. Tak. No a kam půjdeme? Tak, buď můžeme jít sem. Kde se to mega rozvětuje, je tej creepl. Pojď sem. Ne. Pane bože. Umři už. Chlape, nevděčná. Tak. Slyším vodu. Hele, zlato. Výborně. Redstone dokonce. Tak sem půjdeme za chviličku. Já to potřebuji. Aby na nás nehopsal něco ze zhora. Je tady toho moc, je tady toho hodně. Tak. Wow, fakt jako velké jeskyně, to jsem nečekal, že by to mohlo být až tak velké.
Každopádně ono je, a tady to končí, což je asi na jednu stranu dobrý. My to potřebujeme spíš hlouběji, aby to šlo, no. Takže tak. Tak to tady hned vezmeme všecko. Jinak půl stoku torči už máme pryč, což nám úplně nevadí. Máme dřevo, máme uhlí, takže když tak doděláme. Jinak jak říkám, prostě na Minecraft jsem levej. A třeba co se týče nějakých staveb obvodu s redstonem a tak. Tak to budu, to se vám přiznám, to budu kopírovat, nebudu to považovat za svůj nápad, vždycky vám řeknu, od koho to je. Protože já sám asi očividně určitě vůbec nic nevymyslím. takže to se na mě nezlobte, ale tak to prostě bude. Vždycky vám řeknu, jo, toto je od toho a od toho. Myslím si, že je to super a tak dále a tak dále. Ale rozhodně to jako nebudu považovat za svoje, ale já asi nic úplně nevymyslím, no. Protože na to nemám mozek. Zase tak dobrý, jak říkám, nejsem dobrý Minecrafták. Minecrafták, pane bože, Minecrafták. Nejsem dobrý hráč Minecraftu, abych něco tak jako vymýšlel. Tak, toho uhlí je tady fakt spousta. To je dobře. O uhlíčko to bude zatím nouze ze začátku. Zatím to tak vypadá. Nechci jen zakřiknout. Musím zaklepat. Super. Tak. A jdeme. Tady to máme to, tady to vede jenom dolů, takže můžeme jít sem. Šup. A tady nám to též končí, což není pozitivní, každopádně tam se nám to pak rozvětuje ještě dál, tuším. Nebo to tak aspoň vypadalo, každopádně. Železo tu je, což je dobrý, sice jenom jedno, ale nedá se svítit, tím pádem blikat, že? A tak půjdeme tady dolů, ještě to tady vezmu, toto. Zlato. Super, tak máme hned tak z začátku zlato, i když to není úplně asi moc vzácný, co? Nevím, já jsem nadšený ze všeho. Tady je prostě překryplováno, jako. Pojď sem, mochu. Nebudu skákat, nebudu vyskakovat. Na kripla si nikdy nebudu vyskakovat. Tak. Jinak říkám jim kripl, protože je to takový strašně moc odpovídající na ně, jo? Takže asi tak. Slyšel jsem zombíka. No, to je jedno. A někde jsem ho slyšel. Tady někde. Slyším ho jak kdyby nalevo. Nahoře, nalevo nahoře. Tak to už ale. Nebo dole? Někde tady. Blížím se. Tímto směrem. Někde tady. Jo. Mám ho. Tak sem se pak půjdem podívat. Teď to nebudu hratit. Tak, nejdřív si to vezmeme tady samozřejmě dole.
všecko. Pak si můžeme vydat tam do té nové objevené. Ale všechno po pořadě. Tak. Fakt uhlí je dost, to je dobře, Ale jak říkám, uhlí není nikdy dost, i když je ho teďkom dost. Tak. Ten, abych si neprotiřečil, tak vám to musím odůvodnit, proč to tak jako říkám. Výborně. Tak už máme i nějaký ten redstonek. Tam nahoru nevím, jestli se mi chce. Každopádně půjdem tam, protože tady to končí. Další redstone, super, super. Každopádně, když jsme u toho, že nám to tak jako strašně vynáší ty věci, tak by mi se mohli hodit diamantíky, co? Každopádně už nemám krumpáč. Ale to nevadí. My si uděláme další. Sice teda kamenej, ale uděláme. Ten si můžu schovat teda. Máme tu lávu. To z toho, jak je hluboká. Dva bloky. Ale pokračuje to dál. Ale ne moc, jenom kousek. Jo, tak tady zřejmě nic nebude. Úplně moc, jako asi. Dobře, tak jo, tak jdeme tady. Na jaké jsme úrovni? Jsme na úrovni... Teď nevím, tyjo, co to je. To kde to je? Jo, tady. 13. Hele, další zlato. To je svým způsobem pozitivní věc. Každopádně mě to, no, tak to jsem přesně nechtěl. Nevadí. Protože máme všechny důležité věci k tomu. Aby jsme si to sehnali znova. Což znamená, krafták máme. Toto máme. Takže, šup. Tak, nevím, jak mi to moc vyjde. Každopádně mohlo by. Něco slyším někde. Jo, to je pec. Dobré. Úplně jako nesouhlasím s tím, že mi tady furt teče ta voda. Tak. Výborně. Si musím nechat dva na krumpáč. Tak, 4 na krumpáč. Torčky máme, na krumpáč tež máme, můžu hodit další. A tady vypadá, že je konec.
Tak. To bychom měli. No, zobral to jenom jeden, tak to je super. To je super. To jde, to je dobré. Já jenom teďkom, jestli jako asi jste to postřehli, za prvé nemluvím nějak moc aktivně a za druhé šeptám tak trošku. Je to z toho důvodu, že prostě fakt už je pozdě večer, ale já jsem měl chuť to natáčet, ale rodiče spí prostě. Takže rodiče, no jako rodiče spí prostě. Máma spí prostě, takže úplně nepotřebuji, aby mě sem lozila a začala mě zdrbávat za to, že zítra vstává a kde si co si. Tak si to radši teďkom natočím tak jako monotónním tónem trošku, s tím, že si pak zesilím asi v programu prostě. Nebo tak něco a nebudu hrotit nějaký problémy asi no úplně. A jak jsem se lekl, že? To bylo vidět možná. Tak. Jeden down je down. Tak to mě... Kamo, tři. Čtyři by mu měli stačit. Nice, pojď sem. Ne, dva nedám, kámo, dva nedám. Zkouška ohněm. Hlavní je, že je kam ustupovat, jo. Tak už umři. Tak v pohodě, ještě že tady fakt je kam ustupovat, jinak by bouchli jako no. Pade dolů. Výborně. Ha! Nám vyšlo, tady na nás nic teda nemůže, protože je tam velký spád dolů. Znamená, teď už zbývají dvě možnosti, tam je láva, takže tady... Akorát. Hele, slyším pavučíka. To je nade mnou něco bude. Zatím to nebudem hrotit. Mně se nechce, prozkoumáme to tady zatím. Asi to doprozkoumám na streamesu. Hele, myslím, tak ono to fakt pokračuje. Tak. Bych nerad zahučel tady do lávy. Tam zatím nemusíme jít. Šel bych asi teda sem, no. Jo, tady musí něco být nad náma. Určitě stoprocentně. O tom žádná, no. Teď jde spíše o to. Jak se tam dostaneme, no, budeme muset po sluchu a kopat. A to udělám fakt asi na streamu. Už bych se mohl najít. Uhlí teda tady zatím necháme a půjdu ještě. Už se sem určitě vrátíme, ale... Já chci hlavně to železo. Až můžeme trošku pokročit z výbavičky naší. Ať si uděláme nějaký brnění, už fajn. A tak. Padej dolů. Tak. O,
Wow, základní pravidla Minecraftu nikdy nekopej pod sebe, no. Teď jsem umylem kopl. Ani nad sebe. Pod sebe, ani nad sebe. Tak, vezmem tady ještě uhlíčko. Pak ho vezmeme i tam samozřejmě, nemůžeme ho tam nechat. Protože to všechno využijem. Ještě úplně nevím na co, budu si krom toho Minecraftu muset tyjo, pustit nějaký let's play nebo tak. Asi abych se do toho zase dostal. Protože už moc nevím jako co tady dělat. Potom dále. Prostě přežívat, přežívat, přežívat a přežívat. A získávat nové věci a tak dále. Výborně. Tak, tady máme další. Tady je toho fakt mega moc, toho uhlí. Fakt opravdu spoustu. Už jsem chtěl říct poslední, až tady ten byl poslední, Hošan. Tak, tím pádem tady to bych měl vytěžený. Teď tohle to. Tady nad náma něco bude. Láva a tak, něco tady slyším. Tady uhlí. Možná se k tomu pomocí toho uhlí dostaneme i. Ty brďo, to je ložisko. Mně to nedá prostě pokoj, já to musím najít. Železo. Tady to je. To mě samozřejmě všecko pozasíná. Každopádně jsme to našli. A není to zrovna malý. Já si myslím, že ti už nás cítí naši přítomnost. Už po mě dokonce i střílej. Au, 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 au. Hochu, ne, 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 ne. Já nevím umřít, nevím umřít, nevím umřít, nevím tady umřít. Ne! Ty brďo! Ty brďo, no, to je přesně to, co jsem říkal, jako. Nevadí, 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 já se tam vydám znova a zase a já o ty věci prostě nechci přijít, bylo toho moc. A já prostě jdu proto, že. Každopádně, to je přesně ta věc, no, potřebujeme lepší výbavu na všecko, aby se nám to nestalo. Každopádně, no, to je vidět, jak ty umím Minecraft. Trošku trapas, no. Nevadí, nedá se svítit. Já jsem prostě ťuňťa a Já jsem měl jít prostě dolů, no. Neměl jsem s ním bojovat za žádnou cenu.
Tak. Ještě, že si pamatuju, kud to bylo, no. Rychle, rychle, pravou věcí. Tudy. Hop, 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 hop. Tady máme to, co potřebujeme. Tu. Já se tam zkusím dostat nějak chytře a fikaně. Pěná. Takhle se k tomu zkusím dostat, přesně tak. Já nevím, kde je ten náš carda retarda. O, oh, pane bože, ne. Tak to vůbec za šanci. Ježiši, ne. Já tady chcípnu zase. Kamu, tak to vůbec ne. Můj bože. Vypadá to, že máme všecko zpátky, ale kam tady těch monster je. Sem nemůžem ještě v tom prvním, v druhém díle. Sem nemůžem. Tak. Určitě se tam juknu, každopádně to taky asi těžit nebudu, každopádně si udělám sloup, abych věděl proč. Že to je ten. Kol. No a tam to bude určitě propojené tam s tím jako, takže tak. Doufám, že mám všechno. Železo máme. Jo. Snad dobrý. Ty brďo, to fajtění, to je tady prostě špatný. To je jako, že tam máte ten damage nějaký divný, že se vám to musí dobíjet. Tak to se mi úplně nelíbí na této hře. Prostě to fakt potřebujete na to fajtění prostě prostor. A tak nemáte, tak jste v řití. Tak. No, každopádně už přetahujeme, já to budu muset nějak sestříhat. Já vám děkuji, že jste si sledovali dnešní díl. Pokud ano, určitě ano, ale pokud se vám líbil, nezapomeňte dát hodit palec nahoru a já se budu těšit na vás. Já jsem vstoupil vyukanej, teďka jste smrti. Takže ještě jednou. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte hodit palec nahoru, odběr, samozřejmě můžete video sdílet a také komentovat, psat rady, tipy a tak dále. Třeba i krom toho fajtění, jak nějaký výhody a tak dále. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu nebo u dalšího čehokoliv, u čeho se můžeme potkat. A do té doby se mějte moc krásně a čau, ahoj.